Hlavním cílem směrnic je šetřit veškeré zdroje při používání výrobků využívajících energii. Se zavedením těchto směrnic se očekává zodpovědné využívání všech zdrojů energií spotřebiteli a také spotřebiče proto musí vykazovat vysokou úroveň energetické účinnosti. V hodnocení energetické účinnosti musí být také zahrnuty všechny environmentální dopady provozu kotle a v neposlední řadě rovněž jeho životnost, kterou musíme brát v úvahu od výroby přes distribuci, používání až k jeho finální likvidaci. Z tohoto důvodu Evropská unie nastavila specifické požadavky na vlastnosti výrobků pomocí směrnic, které jsou často také označovány ERP směrnice. Pomocí těchto směrnic se má docílit úspor, které jsou označovány třemi dvacítkami 20, 20, 20, 20. Dnešní směrnice pro účinnost a označování štítky kladou požadavky na více jak 40 produktových skupin v rámci celé EU. Více jak polovina těchto produktových skupin má již povinné označování štítky a pro zbývající část nastává transformační fáze. Časová osa znázorňuje relevantní vajland produktové skupiny, včetně jejich transformačních časových fází. Během této doby není nutné označovat příslušné výrobky energetickými štítky do data, kdy vstoupí v platnost všechny směrnice. Od 26. září 2015 se budou smět prodávat pouze ty výrobky, které budou splňovat směrnice ekodizajnu v rámci celé Evropské unie. V celé EU nejsou povoleny žádné výjimky v rámci národních zákonů. V kombinaci se směrnicemi ekodesignu Evropská unie také zavádí povinnost označování energetické účinnosti na příslušných výrobcích. Výrobce musí označit viditelně výrobek energetickým štítkem a uvést veškeré informace v dokumentaci. Bylo vytvořeno 10 různých štítků a na těchto štítcích jsou uvedeny rozhodující informace s třídou energetické účinnosti, která je obdobná se štítkem na domácích spotřebičích. Dodatečné informace se můžou odlišovat podle typu štítku, který je určen produktovou skupinou. Velikost a formát štítku předepisuje příslušná Evropská směrnice. Třída s vyšší energetickou účinností zajišťuje, že spotřebič je více úsporný v průběhu své životnosti. Tyto energetické třídy je možné však porovnávat pouze v rámci jedné produktové skupiny. Například kotel nemůže být porovnáván s tepelným čerpadlem, neboť zařazení do třídy energetické účinnosti určují různé výpočtové metody. Jestliže jsou spojeny dva výrobky ze stejné produktové skupiny v jednom topném systému, například kotel a tepelné čerpadlo, musí být vydán tzv. energetický štítek topného systému, určující výslednou energetickou účinnost celého topného systému. V případě kombinace kotle s jakýmkoliv regulátorem nebo solárním panelem, i když tyto komponenty nemusí být opatřeny štítkem, je rovněž povinnost vydat štítek celého systému. Toto příslušenství zvyšuje celkovou účinnost. Samostatné štítky produktů dodává společnost Vailand. Autorizovaná montážní firma je zodpovědná za vyhotovení štítku celého topného systému a rovněž za výpočet celkové energetické účinnosti při dodržení všech evropských směrnic ekodizajnu. Při tomto kroku je nápomocná firma Vailand Group se specializovaným softwarem pro tvorbu těchto systémových štítků. Štítky výrobků nesmí být srovnávány v rámci rozdílných produktových skupin. To samé platí i pro systémové štítky. Velikostně a rozložením se systémové štítky liší od štítků jednotlivých výrobků. V závislosti na tom, jaký je použitý spotřebič, samostatný kotel pro vytápění, kombinovaný kotel atd., budou užívány tři rozdílné systémové štítky. Cílem evropských směrnic ekodesignu je použití výrobků s co nejlepší účinností a efektivním využitím primárních fosilních zdrojů, jako je zemní plyn či olej. Tímto opatřením dochází rovněž ke snížení emisí CO2 do ovzduší. Nové instalace se zastaralou technologií, jako například nekondenzační kotle, se nebudou smět od 26. září 2015 instalovat právě z důvodů nabití platnosti těchto směrnic. Existují však výjimky, které budou nadále povolovat určité typy výrobků, zejména kombinované komínové kotle do výkonu 30 kW. Jak dlouho budou nepovolené výrobky dostupné zákazníkům v budoucnosti? To záleží především na tom, kdy výrobek byl vyroben a umístěn na trh. Umístění na trh v podstatě znamená, kdy byl poprvé produkt dostupný zákazníkovi, například kdy byl dodán od výrobce k distributorovi. Produkty dodané na trh před 26. zářím 2015 nemusí splňovat směrnice ekodizajnu, a mohou být i nadále prodávány po tomto datu. Jestliže výrobce dodá produkt distributorovi po tomto datu, nesmí být již prodán a dán do oběhu. Pouze nekondenzační kotle, které jsou určeny pro výměny se společným komínem, budou dále vyráběny po 26. září 2015. Ostatní výrobky se zastaralou technologií se už nebudou smět dále vyrábět. Důsledek platnosti evropských směrnic můžeme vidět v trendu výběru rozdílných spotřebičů pro vhodné vytápění objektů a přípravu teplé vody. Je samozřejmé, že kotle s nekondenzační technologií budou postupně nahrazovány modernější kondenzační technikou. Moderní, vysoce efektivní produkty, jako jsou kondenzační kotle a tepelná čerpadla, budou stále více instalována a jejich návratnost se bude zkracovat. Také příslušenství, jako jsou solární panely, zásobníky vody nebo sofistikované regulace, budou dodatečně zvyšovat energetickou účinnost topného systému.